To, co se děje na pobřeží Tichého oceánu, je nejbrutálnější šachová partie 21. století. A nikdo ji nesleduje. Ani v Praze, ani v Bruselu. Všichni mají oči upřené na megapřístav Chancay v Peru. Všichni říkají, že Peru se stane Singapurem Latinské Ameriky. Že Peru vyhrálo přístavní válku. Jsem tady, abych vám řekl, že se mýlí. A pro Českou republiku, pro české firmy, pro české exportéry, kteří obchodují s Asií, má tato chyba přímé důsledky. Zatímco Peru stříhalo pásky se Xi Jinpingem a slavilo svůj logistický zázrak, Chile tiše provádělo mistrovský tah. Chile právě zpevnilo strategické spojenectví, které staví Peru do kritické situace. Řeč je o bioceánickém koridoru Capricornio. Korporátní média nerozumějí logistice, rozumějí jen fotografiím. Vidí obrovský přístav v Peru a tleskají. Ale já analyzuji toky zboží a realita je tato. Přístav bez nákladu je jen velmi drahé betonové parkoviště. Proč by to mělo zajímat českého člověka? Protože Česká republika je exportní velmoc. Jsme zemí, jejíž ekonomika závisí na globálních obchodních trasách více než ekonomika většiny větších států. Škoda Auto, české strojírenské firmy, chemický průmysl, to vše putuje do Asie a z Asie přichází zpět zboží, součástky, elektronika. Každá změna v globálních logistických trasách se promítá přímo do cen v českých obchodech a do zisků českých podniků. A právě proto musíte vědět, co se děje v Jižní Americe. A odkud pochází skutečný náklad v Jižní Americe? Pochází z Brazílie, z Mato Grossa, ze soji, masa a železné rudy. Peru postavilo Chancay v přesvědčení, že Brazílie bude přes něj vyvážet své produkty do Asie. Ale Chile s impresivní geopolitickou chladností předběhlo hru. Chile uzavřelo dohodu s Lulou da Silvou a s Paraguayí. Nejrychlejší, nejefektivnější a politicky nejstabilnější trasa pro přepravu brazilského bohatství do Asie nevede přes nestabilní horské průsmyky Peru. Vede přes paraguajský Chaco, sestupuje do přístavů severního Chile, do Iquique, Antofagasty a Mejillones. To mění všechno. A pro Evropu, pro Českou republiku, to znamená jednu zásadní věc. Obchodní trasy do Asie se překreslují. A kdo to nepochopí včas, zaplatí víc za každý kontejner. Peru se politicky i finančně zadlužilo vůči Číně, aby postavilo vstupní bránu. Ale Chile se postaralo o to, aby mělo klíč od té brány. České firmy, které dnes uvažují o rozšíření obchodu s Latinskou Amerikou nebo o využití nových tras do Asie, musí sledovat tento vývoj pozorně. Protože ten, kdo vsadí na špatný přístav, platí prémiové sazby za přepravu ještě 10 let. Je to lekce kapitalistického realismu, která platí stejně v Santiagu jako v Praze. Peru vsadilo na faraonskou výstavbu. Chile vsadilo na infrastrukturní diplomacii. A v kapitalismu nevyhrává ten, kdo má největší loď. Vyhrává ten, kdo má zajištěný náklad. Připravte se, protože uvidíme, jak staré rivalství Pacifiku znovu obživlo. Tentokrát ne z děly, ale z kontejnery. A Chile, starý liška pouště, právě obklíčilo svého soupeře dříve, než bitva vůbec začala. Česká republika stojí na křižovatce mezi východem a západem a přesně proto musí rozumět tomu, jak se překresluje světová logistika. Protože v globální ekonomice vzdálenost není překážka. Překážkou je špatná informace. Abychom pochopili, proč je Peru v kritické situaci, musíme se podívat na Kordillery Andy. Je to nejmohutnější fyzická bariéra na planetě. Peru prodávalo Číně a světu myšlenku, že dokáže propojit Atlantik a Pacifik přes své území. Na papíře to vypadá dobře. V realitě je to inženýrská a ekologická noční můra.
Stavět silnice přes peruánský prales a šplhat do výšky 5000 metrů je nesmírně drahé a pomalé. Navíc sociální protesty na jihu Peru blokují silnice každé 2 týdny. Myslíte si, že brazilští agroexportéři budou riskovat svou sóju na silnici zablokované komunitami v Punu? Nikdy. A české firmy dovážející brazilské suroviny nebo potraviny to pocítí na ceně a době dodání přímo. Chile naopak nabízí plochou trasu. Bioceánický koridor kříží Paraguajský most, prochází severní Argentínou a přijíždí do chilských přístavů přes přívětivější andské průsmyky. Je to trasa nízkého odporu. A kapitál vždy proudí cestou nejmenšího odporu. Chile pochopilo, že nepotřebuje stavět nový přístav za 3 miliardy dolarů. Stačilo modernizovat stávající a zajistit silniční síť. Výsledek je pro peruánské prognózy devastující. 70% nákladů z jižní Brazílie upřednostní chilskou trasu. Peru zůstává s dluhem a tlakem, ale bez obchodu. Pro Českou republiku to znamená jediné. Budoucí obchodní spojení s Jižní Amerikou povede přes chilské přístavy, ne přes peruánské. Kdo to pochopí dnes, bude mít lepší vyjednávací pozici zítra. A teď se pojďme bavit o politice. O té části příběhu, kterou korporátní média záměrně přehlížejí. Lula da Silva je pragmatik. Miluje rétoriku jihoamerické integrace, ale když přijde na biznis, potřebuje výsledky. Lula se podíval na Peru a uviděl chaos. Uviděl Dinu Boluarte, prezidentku bez legitimity, udržovanou u moci bajonety a mafiánským kongresem. Uviděl zemi, kde se smlouvy porušují a silnice se blokují. A pak se podíval na Chile. Uviděl Gabriela Borice. Můžete Boricovi lecos vytknout, ale Chile stále funguje jako stát. Chilské silnice jsou nejlepší v regionu. Chilské přístavy nezastavují kvůli divokým stávkám každý měsíc. A co je nejdůležitější, Chile má smlouvy o volném obchodu s celým světem a digitalizované, efektivní celnictví. Pro české exportéry a importéry je tohle zásadní informace. Česká republika obchoduje s Ázií přes evropské přístavy, přes Rotterdam, Hamburg, Terst. Ale globální obchodní trasy se mění a Jižní Amerika hraje čím dál větší roli v zásobování světa potravinami, surovinami a minerály. Lithium z jihoamerického trojúhelníku, argentinské, chilské a bolivijské, je klíčová surovina pro českou automobilovou výrobu. Škoda, české továrny na baterie. Celý elektromobilní průmysl závisí na stabilním a levném přísunu lithia. A právě Chile kontroluje přístup k této surovině. Osa Chile, Brazílie, Paraguay je osou stability. Vyloučili Peru a Bolívii jako osu chaosu. Tato aliance je kritická, protože izoluje Peru. Nechává ho jako čínskou enklávu uprostřed kontinentu, který hledá vlastní cesty. Chile se postavilo do role brány Atlantiku na Pacifiku. Přemýšlejte nad tím. Chile, země Tichého oceánu, se stala nejlepším východem k moři pro atlantické země. Pro Brazílii, Paraguay, Argentínu. Smazalo Andy dohodami. To dává Chile obrovskou geopolitickou páku. Pokud chce Brazílie rychle prodávat, musí mluvit se Santiagem. Pokud chce Paraguay exportovat, musí mluvit se Santiagem. Chile se stává vrátním klubu a vrátný vždy vybírá vstupné. Pro Evropskou unii, a tedy i pro Českou republiku to znamená, že obchodní partner číslo 1 v Jižní Americe bude stále více Chile a ne Peru. Brusel to zatím plně nepochopil, ale čeští biznismeni by to pochopit měli. A je tu ještě jeden faktor, o kterém nikdo nechce mluvit nahlas, ale v pojišťovacích kruzích v Londýně je to téma číslo 1. Narkoobchod. Buďme brutálně upřímní. Peruánské přístavy, zejména Callao
a riziko přenosu na Čiangkhaj jsou kontaminované. Peru je jedním z největších světových producentů kokainu. Riziko, že kontejner s brazilskou sójou bude v peruánském území naplněn drogami, je enormní. To zvyšuje pojistné. Vyvážet zboží přes Peru je drahé, protože je to nebezpečné. Pro české firmy, které dováží zboží z Jižní Ameriky, to má přímý dopad na cenu pojištění nákladu. Každé euro navíc za pojistku je euro, které schází v zisku. Chile sice není imunní a má vlastní rostoucí bezpečnostní problémy, ale stále je vnímáno mezinárodními námořními společnostmi jako čistší a bezpečnější přístav pro bioceánický tranzit. Trasa přes Atakamskou poušť je snáze kontrolovatelná než trasa přes peruánský prales a hory. Teď si povíme o síti smluv, o chilské pavučině. Chile je zemí s nejvíce smlouvami o volném obchodu na světě v poměru k velikosti ekonomiky. Má dohody s 65 ekonomikami, které představují 88% světového HDP. Co to znamená pro strategii koridoru? Znamená to, že Chile je právním uzlem globálního obchodu. Chile dokázalo sladit své normy s Asií i s Mercosur způsobem, který Peru dosud nezvládlo. Pro české firmy je tohle naprosto zásadní. Česká republika má díky členství v Evropské unii přístup k obchodním dohodám EU s Chile. Dohoda EU a Chile, takzvaná asociační dohoda, se právě modernizuje a rozšiřuje. To znamená, že čeští exportéři budou mít v budoucnu lepší přístup na chilský trh a skrze Chile na celý jihoamerický kontinent. Diplomatická obchodní síť Chile závidí mnoho zahraničních ministerstev. Chilská diplomacie utkala pavučinu, která chrání náklad. Pokud dojde k obchodnímu sporu, investor ví, že v Chile existují technické soudy nebo respektované mezinárodní arbitráže. V Peru má investor strach, že místní soudce mu zabaví zboží kvůli politickému sporu. Pro české podnikatele, uvažující o investicích v Latinské Americe, je toto klíčový signál. Právní jistota není luxus, je to základ biznisu. A Chile ji nabízí, Peru nikoli. Paradoxem zůstává, že přístav Čiangkhaj je natolik čínský, že to děsí. Je to fakticky 100% soukromé vlastnictví COSCO Shipping. Je to pekingská enkláva v Jižní Americe. To znervózňuje západní klienty. Budou chtít Spojené státy nebo Evropa používat přístav, zcela kontrolovaný čínskou rozvědkou? Pravděpodobně ne. Chilské přístavy, Iquique, Antofagasta, Mejillones, jsou sice koncese, ale pod přísnou suverenitou a kontrolou chilského státu a provozované různými aktéry. V nové studené válce je neutralita obchodním aktivem a Chile se pozicionuje jako logistické Švýcarsko. Tohle je přesně ta zpráva, kterou by měl slyšet každý český ministr průmyslu a obchodu. A teď si povíme o penězích. O těch číslech, která ekonomové v Limě záměrně nezveřejňují, protože jsou příliš nepříjemná. V ekonomii existuje děsivý termín pro megaprojekty, které slibují nebe a nakonec přinášejí peklo. Bílý slon. Bílý slon je faraonské dílo, nesmírně drahé na údržbu, které nemá reálnou užitečnost úměrnou svým nákladům. A musím vám říct, že bez masivního brazilského nákladu přístav Čiangkhaj riskuje, že se stane největším bílým slonem v historii Tichého oceánu. Pro Českou republiku je tento příběh zrcadlem. Zrcadlem pro každého, kdo uvažuje o velkých infrastrukturních projektech bez zajištěných partnerů. Stačí si vzpomenout na některé české dálniční projekty nebo průmyslové zóny, které dodnes zely prázdnotou. Logika je stejná na celém světě. Cement bez strategie je jen drahý kámen. Udělejme studená čísla. COSCO Shipping a jeho partneři investovali miliardy dolarů.
Tato investice není charita. Je to kapitál, který požaduje návratnost. Aby se investice vrátila, přístav potřebuje přepravit miliony TEU standardizovaných kontejnerových jednotek za rok. Domácí trh Peru je malý. Peru neprodukuje dostatek zboží, aby naplnilo obří lodě s 24 000 kontejnery každý týden. Obchodní plán Chancay závisel téměř výhradně na zachycení brazilské sóji a železné rudy. Byla to sázka vše nebo nic. Ale teď, když Chile, Paraguay a Brazílie přesměrovaly tyto toky na jih přes bioceánický koridor, co zbývá Chancay? Zbývá mu brutální, nevyužitá kapacita. A víte, co se stane, když soukromý monopol jako Costco v Chancay nemá dostatek mezinárodních klientů? Začne vymačkávat místní klienty. Reálné riziko spočívá v tom, že peruánští exportéři, ti, co prodávají hrozny, borůvky a kávu, skončí platit vyšší tarify nebo přijímat dravčí podmínky, aby dotovali provoz předimenzovaného přístavu. Pro české spotřebitele to má konkrétní dopad. Česká republika patří mezi největší evropské spotřebitele exotického ovoce a kávy z Latinské Ameriky. Pokud peruánští exportéři zaplatí vyšší přístavní poplatky, tato cena se promítne do celého dodavatelského řetězce až na regály českých supermarketů. Zdražení logistiky v Jižní Americe není abstraktní problém třetího světa. Je to problém, který pocítí česká rodina při nákupu v Albert nebo Kaufland. Tohle je realita globalizované ekonomiky, které Češi zatím plně nerozumějí. Každý přístav na světě je spojen s cenou každého produktu v každém obchodě. Zatímco Peru vsadilo na cihly, na stavbu nového a gigantického, Chile vsadilo na služby. Strategie bioceánického koridoru v severním Chile, v Antofagastě a Iquique je mnohem chytřejší, protože je organická. Nezávisí na jednom obřím čínském hráči, závisí na tisících kamionů, stovkách logistických firem, opravnách, silničních hotelech, celních agenturách. To vytváří průmyslové zázemí. Když brazilská soja prochází Chile, nechává peníze na každém kilometru. Platí mýtné, platí pohonné hmoty, platí služby. Peníze se distribuují a vytvářejí logistickou střední třídu v severním Chile. Pro srovnání si představte, co by znamenal podobný koridor pro Českou republiku. Kdyby přes české území procházel významný evropský logistický koridor, znamenalo by to tisíce pracovních míst v dopravě, skladování, celnictví a službách. Přesně toto Chile teď buduje a přesně toto Peru propáslo. Model Chancay je naopak enkláva. Loď přijede, robotický jeřáb, který nebere mzdu, složí kontejner a kontejner odjede. Kolik peněz skutečně zůstane v kapse obyčejného občana v Chancay? Velmi málo. Zisk odchází do Pekingu. Chile buduje integrovanou ekonomiku služeb. Peru postavilo glorifikovanou čerpací stanici pro Čínu. A tato lekce je univerzální. Česká republika zažila podobný příběh s některými čínskými investicemi v regionu střední a východní Evropy. Formát 17+1. Iniciativa, kterou Peking nabízel středoevropským zemím včetně České republiky, sliboval investice a infrastrukturu. Realita byla mnohem skromnější. Čínský kapitál přišel s čínskými podmínkami, čínskými pracovníky a čínskými zisky. Místní ekonomiky dostaly minimum. Peru právě prožívá tuto lekci v obřím měřítku. A Česká republika by si ji měla zapamatovat. Nejnebezpečnější pro Peru ale není ekonomika. Je to politika. Peruánská vláda prodala svému lidu myšlenku, že Chancay z nich udělá Singapur Latinské Ameriky. Slíbila mladým lidem tisíce vysoce technologických pracovních míst. Až uplyne pár let a přístav bude uzavřeným automatizovaným areálem bez skutečného spojení s místní ekonomikou,
a bez slíbeného brazilského toku přijde frustrace. A frustrace v Peru, jak dobře víme, se mění v oheň na ulicích. Chile se svým nízkým profilem a tichou hrou si ušetřilo tenhle velkolepý slib. Chile neslibovalo být Singapurem. Jednoduše slíbilo být efektivní a tím, že tento skromný slib plní, získává důvěryhodnost. Tohle je lekce pro každého politika, nejen latinoamerického. Velké sliby bez zázemí jsou politická sebevražda. V Praze to vědí také. Přišli jsme k závěru této analýzy a verdikt je nezvratný. V jihoamerické geopolitice ten, kdo kontroluje tok, kontroluje moc. A Chile z lstivostí, kterou mnozí podceňovali, si zajistilo kontrolu nad kohoutem. To, čemu jsme svědky, je přeskupení moci v Jižním Pacifiku. A pro Českou republiku, pro malou exportní velmoc uprostřed Evropy, která závisí na stabilitě globálních obchodních tras více než kdokoliv jiný, je toto přeskupení signálem, který nelze ignorovat. Češi jsou zvyklí myslet v evropských kategoriích. Brusel, Berlín, Paříž. Ale svět se překresluje a nové obchodní tepny vedou přes místa, která jsme donedávna sotva hledali na mapě. Atakamská poušť, paraguajský Chaco, přístavy Antofagasta a Iquique. Tato místa budou brzy stejně důležitá pro globální obchod jako Rotterdam nebo Hamburg. Peru chtělo být jediným uzlem. Chtělo monopolizovat výstup Jižní Ameriky do Asie. Byla to sázka s nulovým součtem. Pokud já vyhraju, ty prohraješ. Ale zapomněli, že v multipolárním světě nikdo nechce monopoly. Brazílie nechce záviset na jediném přístavu v nestabilní zemi. Čína také nechce dávat všechna vejce do jednoho košíku. Chile tohle pochopilo a nabídlo diverzifikaci. A právě diverzifikace je klíčové slovo pro českou ekonomickou strategii. Česká republika se po roce 1989 příliš spoléhala na německý trh. Dnes, když německá ekonomika stagnuje a německý automobilový průmysl prochází krizí, platíme za tuto závislost vysokou cenu. Lekce z Jižní Ameriky je jasná. Diverzifikace obchodních partnerů a tras není luxus. Je to existenční nutnost. Bioceánický koridor proměňuje Chile v nepostradatelného partnera Atlantiku. Přemýšlejte nad tím. Chile, země Tichého oceánu, se stala nejlepším východem k moři pro atlantické země, pro Brazílii, Paraguay, Argentínu. Smazalo Andy dohodami a diplomacií. To je přesně ten typ strategického myšlení, které Česká republika potřebuje aplikovat ve vlastním geopolitickém kontextu. Jsme zemí bez přístupu k moři, uprostřed kontinentu, závislou na průjezdu zboží přes sousední státy. Naše logistická suverenita závisí na kvalitě našich vztahů se sousedy a na investicích do infrastruktury. Místo abychom se hádali o každý kilometr dálnice nebo odkládali modernizaci železnice, měli bychom se učit od Chile. Infrastruktura je geopolitika. Kdo to nechápe, platí ostatním vstupné. Chile se stává logistickým Švýcarskem Jižního Pacifiku. Vyváží zboží pro všechny, bez toho, aby se zavázalo jediné mocnosti. Tato neutralita je obchodním aktivem v době nové studené války mezi Spojenými státy a Čínou. A Česká republika se ocitá ve velmi podobné pozici v evropském kontextu. Jsme členem NATO a Evropské unie, ale náš průmysl je hluboce propojený s čínskými dodavatelskými řetězci. Škodovky jezdí na čínských bateriích, české továrny používají čínské součástky. Geopolitické napětí mezi Washingtonem a Pekingem nás tlačí k volbě strany. Chile ukazuje třetí cestu. Není to kapitulace před Čínou, ani slepé následování Washingtonu. Je to chytrá neutralita, podložená infrastrukturou a smlouvami. Tahle lekce je pro Prahu cennější
než desítky diplomatických summitů. Vraťme se k tvrdým faktům. Peru má přístav světové třídy, ano. Ale Chile má klíč od kontinentu. A v mocenské hře klíč vždy stojí víc než dveře. Pro české firmy to má praktické důsledky. Pokud uvažujete o obchodu s Latinskou Amerikou, vsaďte na Chile. Chilská právní jistota, digitalizované celnictví, síť smluv o volném obchodu a politická stabilita jsou záruky, které Peru momentálně nabídnout nemůže. Evropská unie právě finalizuje modernizaci asociační dohody s Chile, která českým exportérům otevře nové příležitosti. Stroje, automobily, chemikálie, farmaceutické výrobky. To vše může proudit na chilský trh za lepších podmínek než kdykoliv předtím. A skrze Chile dále do celé Jižní Ameriky. Závěrečná lekce tohoto příběhu je univerzální a platí stejně v Santiagu jako v Praze. Infrastruktura bez politiky je zkáza. Můžete mít nejvyšší jeřáby na světě, ale pokud vám sousedi nedůvěřují, pokud jsou vaše silnice blokované a vaše vláda se rozpadá, ty jeřáby zrezivějí. Chile se svými nedostatky, se svou nerovností, zůstává státem, který plní své mezinárodní závazky a umí hrát šachy na dlouhou dobu dopředu. Brazilské kamiony se už chystají překročit Chaco a sjet k Antofagastě a Iquique. Trasa je vytyčená, peníze si zvolili svou cestu. A tato cesta, bohužel pro imperiální ambice Limy, nevede přes Peru. Peru má přístav světové třídy, ale Chile má klíč od kontinentu. A Česká republika, pokud chce hrát v globální lize, musí sledovat tyhle partie pozorně. Protože příští šachová partie se možná bude hrát mnohem blíže domova. A kdo nebude připraven, skončí jako Peru. S krásnou infrastrukturou, obrovským dluhem a prázdnými přístavy.